Slyšíme se? Jenom jsem chtěla upozornit, že toto video není vhodný pro slabší povahy. Takže jestli se strašpytal, tak to radši vypni. Ahoj, moc tě vítám u dalšího videa o děsivých hrách. První hra, na kterou se dneska podíváme, se jmenuje The Picture Game. Jak je tato hra stará, se neví. Každopádně máme tak nějak přibližné tušení, kdy asi byl vynalezen fotoaparát s bleskem. To bylo v roce 1905. Z důvodu těchto technických vymožeností předpokládáme tedy, že se jedná o novodobější děsivou hru. Pojďme se na tuto děsivou hru podívat zblízka. Ke hře jsou zapotřebí minimálně dva hráči. Ale čím více hráčů bude, tím lépe. Ke hraní této hry je zapotřebí hned několik důležitých věcí. Fotoaparát s bleskem, mobilní telefony se nedoporučují. Dále je potřeba zařídit, aby každý hráč měl svoje zrcátko. Také je zapotřebí provázek, který má být tak dlouhý, aby vytvořil kruh. Délka provázku se odvíjí od počtu hráčů. Z provázku se potom totiž utvoří ten kruh a každý hráč se posadí za vnější stranu provázkového kruhu. A do toho kruhu se nesmí vstupovat, to hned pro začátek můžeme zmínit. A tato hra se zase hraje po tmě, takže zapotřebí zasnout světla. Každý hráč si vezme před sebe zrcátko a položí ho směrem vzhůru. Pokud jsou všichni hráči připraveni, může se začít. Jsou zasnutá světla, všichni sedí okolo kruhu, který je vlastně znázorněn tím provázkem a všichni se ještě chytnou za ruce a zavřou oči. Každý hráč řekne jednotlivě nahlas "věřím ti". Tím si hráči dali navzájem důvěru a potom už se pokračuje k tomu hlavnímu. Nyní třikrát jednohlasně řeknou slova "dveře jsou otevřené, vstupte prosím". Následně hráči mohou otevřít oči. A teďka přichází to nejhlavnější. Každý z účastníků hry zkusí vyfotit ducha. Přitom použije slova "chytil jsem tě" a zkusí něco vyfotit. Samozřejmě, že fotí ten prostor v kruhu, který je vlastně před ním. V ten moment se může zdát, že tam nic není, ale to se teprve uvidí. Každý z hráčů může pořídit jenom jeden snímek. No a všichni hráči se vystřídají. Všichni si zkusí vyfotit do ducha. Při tom focení se nesmíš koukat na to, co fotíš. A samozřejmě, že se ty fotky fotí s bleskem. Takže pokud máš digitální foťák s otočným displejem, tak asi nejlepší ten otočný displej jakoby otočit dovnitř, aby nikdo nemohl podvádět. Fotoaparát může obíhat kruh až třikrát. Potom, co si každý účastník až třikrát pokusí vyfotit něco v tom kruhu, tak se má fotoaparát odložit. Potom už je teda čas na ukončení hry. Všichni účastníci zavřou zase oči a řeknou jednohlasně větu "je čas jít domů". Všichni mají před sebou ještě položené zrcátka, takže ty se otočí směrem na podlahu, směrem dolů. Mohou už se v tento moment zapnout světla a dokonce se pomocí nůžek může přestřihnout kruh. A teď je to nejnapínavější. V tento moment už se samozřejmě můžeme všichni podívat na ty fotky, které byly vytvořeny. Některé zdroje uvádějí, že pokud během fotografování někteří z účastníků se začnou cítit divně nebo se dokonce začnou chovat divně, má se hrou okamžitě skončit a také samozřejmě zapotřebí tu hru řádně ukončit. Dál se nemá pokračovat, pokud třeba se někteří z účastníků budou bát. A pokud začnou dít nějaké zvláštnosti, hra se má také předčasně ukončit.
Když jsem pátrala po této hře, tak jsem se dostala docela do zvláštního zákoutí internetu. A někdo tam právě psal, že viděl ducha jak na té fotografii potom, tak dokonce i na vlastní oči. Další člověk, který se podělil o svůj zážitek, nám tady jaksi sděluje, že nebyl schopný vydržet v té místnosti a radši utekl. No, já nevím jak ty, ale já z toho teda rozhodně nemám dobrý pocit. A nyní se konečně můžeme jít podívat na druhou hru, která je na dnešním programu videa. Lady Spades. To je další děsivá hra, na kterou se dneska společně podíváme. Další označení této hry je Piková dáma. Už jsme tady několikrát měli vyvolávání a dneska to nebude výjimka. Je jasný, vyvolat něco, co vypadá jako žena v zrcadle. To už známe, do této chvíle to totiž vypadá jako Bloody Mary. Ale pozor, u této dámy si můžeš něco přát. Ale to přání samozřejmě nebude jenom tak. Při zkoušení této hry je zapotřebí svíčka, zapalovač na zapálení svíčky, rtěnka, která má být údajně nejlépe červená, a taky je zapotřebí zrcadlo. Karta pikové dámy je dál ještě zapotřebí. Začátek hry má začít o půlnoci. Hráč má zasnout všechna světla. Povolená je pouze jedna zapálená svíčka. A svíčka se má zapálit až před zrcadlem. Karta pikové dámy se potom přitiskne na zrcadlo tak, aby byla potištěnou stranou do zrcadla. Červenou rtěnkou se má dál napsat na zrcadlo Lady Spades. Člověk stojící před zrcadlem se má uvolnit, vyprázdnit svou mysl a až potom může opakovat slova Lady Spades, objev se. To má opakovat 7krát. Se zavřenýma očima se mu začne vybarvovat obraz Lady Spades, která má na sobě černé oblečení. Má mít údajně prý krásný úsměv, ale je celá zizvená. Tento moment, pokud hráč uslyší ženský hlas nebo smích, nebo dokonce kroky podpatků, může to znamenat, že se to povedlo. Potom má hráč otevřít oči. Aby to nebylo tak jednoduché, může nastat hned několik situací. Pokud nastanou tyto situace, má se s hraním okamžitě přestat. Pokud zasla svíčka, nebo pokud karta, která byla dřív přeložena pikovou dámou k zrcadle, nyní je otočená směrem k hráčovi a kouká na něj, má se taky se hrou přestat. Může nastat taková situace, že karta zmizí. Dokonce může nastat situace taková, že vidíš ženu v zrcadle, která má přitisknutý ruce z druhé strany toho zrcadla. Pokud se ale v zrcadle objeví žena, která stojí normálně, vypadá jako mírumilovně, tak se s hrou pokračovat může. Této ženě hráč může vyslovit svoje přání. Pokud se přání rozhodne splnit, usměje se a řekne ano. Rozhodně se s ní nedoporučuje ukončovat oční kontakt. Pokud byl hráč v tomto rituálu úspěšný, může pikovou dámu propustit. A to udělá tak, že řekne Lady Spades, zmizte. Potom se má samozřejmě její jméno ze zrcadla ještě smazat. Sfoukne se svíčka, rozsvítí se a má se ještě karta pikové dámy spálit. Přání, které bylo vysloveno, by se mělo co nejdříve splnit. Pokud se rituál z jakéhokoliv důvodu nepovedl, má se dělat následující. Pokud zasla svíčka, tak se má říct co nejdříve Lady Spades zmizte. Martinka za zrcadla se má taky ještě umýt a karta pikové dámy se má spálit také. Pokud je karta, která byla předtím položena pikovou dámou směrem do zrcadla, nyní otočená obráceně, tedy směrem na hráče, karta se má roztrhnout. A samozřejmě se má říct Lady Spades zmizte. Roztrhnutá karta se má potom ještě následně spálit. V případě, že karta pikové dámy zmizela, se má hráč pokusit kartu pikové dámy najít v místnosti, ve které se tento rituál odehrál. Pokud se karta pikové dámy nenajde, má se opustit místnost. Některé zdroje dokonce uvádějí, že v tomto případě se má zrcadlo rozbít. U krvavé Mary například bylo to, že pokud se zrcadlo rozbije, takže ji vlastně pustíme ven. No mě by zajímalo, jak to je vlastně tady s touhletou pikovou dámou.
ale rozhodně bych to nechtěla zkoušet. Navíc škoda zrcadla, bych řekla. Pokud hráč otevře oči a najednou je k zrcadlu přitisknutá žena, má se zrcadlo opět rozbít a má se spálit karta. Pokud se žena objevila, ale hráč nedokáže udržet oční kontakt, v tomto případě má vyklidit prostory, má rozbít zrcadlo a spálit kartu. Pokud žena odmítne splnit přání hráče, má hráč rozbít zrcadlo, sfouknout svíčku, kartu spálit a doufat, že ho nebude žena pronásledovat. Rituál se nikdy nemá zkoušet znovu. Tak tato hra je dost složitá a navíc se ani jakoby nedoporučuje zkoušet. Byla by to přece škoda ještě ke všemu přijít o zrcadlo. A už vůbec nemluvím o tom, jak moc je to děsivý. Třetí a poslední hra, na kterou se dneska podíváme, se jmenuje Baby Blue. Většina děsivých her aspoň slibuje nějakou tu odměnu, ať už to bylo teďka, co jsme měli v tomto videu, fotku ducha, a nebo nějaké to splněné přání. Nechápu, proč by tuto hru někdo zkoušel, vzhledem k tomu, že žádná odměna v této hře není v plánu. Navíc je tato hra poněkud děsivá a zároveň nebezpečná. Ke hře je zapotřebí jenom jeden hráč. Hráč potřebuje koupelnu se zrcadlem a se záchodem. Hra se má začít hrát v noci. Hráč vstoupí do koupelny a zasne světlo. Následně se hráč postaví čelem k zrcadlu. Hráč má dát ruce do pozice, jako kdyby držel dítě. A toto imaginární dítě má jakoby natřásat. Při natřásání tohoto imaginárního dítěte se má zpívat 13krát fráze Baby Blue. Při kolébání má hráč začít cítit nějakou tíhu v rukách. Tato váha má údajně začít narůstat a proto má být hráč velmi obezřetný. Hráč dokonce může začít cítit škrábání na pažích. Každopádně hráč tedy drží nějakou tu tíhu v ruce. Má přejít k záchodu a tu tíhu do toho záchodu hodit a potom následně ten záchod spláchnout. No, tato hra mi přijde trochu šílená a zvláštní a zároveň děsivá, ale pokud hráč dokáže vyjít z koupelny bez nějakých následků, tak má vyhráno. Ta váha v hráčových rukách představuje takové imaginární dítě, jak už jsem říkala. A co by se vlastně stalo, kdyby hráč to imaginární dítě nesplachl do záchodu? Nebo co by se stalo, kdyby zapomněl spláchnout? Můžou se stát dvě možnosti. Jedna z nich je ta, že se objeví žena v zrcadle a požádá o vrácení svého dítěte. Nebo se může stát škrábání paží skutečně bolestivým. Pokud na mém kanále ještě nemáš odběr a zvoneček, tak ho tady určitě koukej nechat, ať se vidíme u dalšího videa. Budu moc vděčná za každý like a za každý komentář. A to znamená, že už jsme u konce videa. Přeji ti krásný den, měj se strašně moc krásně a ahoj.